Lichfeld. A Vejze dostal kotouč před prázdnou branku. Prošlo, ale Lichfelda opravdu musíme za tuhle. Lutovo na hození je vyrovnáno 1-1. 8 sekund před... Po tónu a ty kluci určitě udělali všechno, aby... Ta... Na světových šampionátech byly vždy vítězné. Před 7 lety v Paříži. Belík přiťukl do jízdy Jakubu Flekovi a ten otáčí skóre. Belíka jen přenechání kotouče na to jen. A trefil krásně pod horní tyč. Kaše na hození Romana Červenky a je to 3-1 Lukáš Sedla. Bylo jednoduché zakončení, tady se podívejte. Golman odjíždí na druhou stranu bez hokejku. V jaké pozici on tam je? Tom... A Lichou se dívá úplně na opačnou stranu. Spoustu prostoru napřáhnout. Nikolas Jensen fantasticky dostal teď hokejku. Dokázal vytáhnout. Dívejte se na to. Jo. Fantazie. Nikolas Jensen a ten puk končí v naší brance. Je to tak. No, od boku. Od boku. Prostoru ve statické pozici. On tam dobrusí. To je... Lassen. Rychlá předávka. Obrovská šance, kterou využívá. Teď druhé posunutí rozhodilo naši obranu. Ještě jednou Tomáš Kudrátek a je to gól! Ta jeho... Teď to sledujte. A on jde hledat doleva, ano, vlastně se vyklání. Lapačku. Tam nepočítal s tím, že... Tady je David Tomášek proti Nikolově, je to 5-3! Nádherně vyřešená. Nemohu udělat nic jiného, než jenom poděkovat svému spoluhráči. A po jak... A tady se otevírá další šance na přečíslení. David Kempa, je to 6-3! Stahovačku Davida Kempa, jak nechal Lauritsena odjet. Pozor! Tohle byla obrovská šance, kterou měl Froma, nakonec skončí gólem. Zase jsme si nepohlídali záda. Podívejte se, tam From prostě přijede a... A další kotouč a tentokrát Ondřej Palát využil Sony Davida. Po chvíli je pryč a přiletí puk. Regulární gól. Ano, gól platí, je to 7-4.